Martě, díky moc za čas pro tuhletu debatu. Já si od ní slibuji uvedení té vlastně historicky unikátní situace, kterou teď žijeme, do historického kontextu. První věc k té formulaci historicky unikátní situace. Já si myslím, a teď se tě chci zeptat, jestli se pletu, že vlastně nikdy v dějinách lidstva nebyla globální epidemie, o které bychom ještě byli schopni se všichni v reálném čase informovat. Je něco, s čím bys to srovnal, nebo potvrdíš, ano, toto tady nikdy nebylo? V rozsahu takovém, jako je to dneska, od zapadlých ostrovů v Pacifiku po megapole, jako je New York, středoevropská města, vesnice, kde jsou zavřené, zamčené, aby obyvatelé nemohli tam a zpátky, tak v posledních 100 letech asi ne, ale je pravda, že když třeba zuřila španělská, takzvaná španělská chřipka, která podle odhadů, ty už se nikdy nedokážou potvrdit, měla na svědomí desítky milionů, možná 100 milionů lidí v letech 1918 až 1920, tak to byla taky celosvětová záležitost. Ale rozdíl s tím dneškem od toho dneška spočíval v tom, že tehdy jsme neměli sociální sítě a internety, takže i když ta informovanost o ní byla rychlá, zdaleka se neblížila té dnešní. A do některých regionů přišly se zpožděním a tak dále, a tak dále. Tohle vypnutí světa v tomto slova smyslu je fakt unikátně jedinečné. To svět ještě nežil. Protože vlastně i SARS, což je taková jakoby poslední globální událost tohoto typu. Byť neměla rozměr pandemie. Ano, ale proběhla stejně v době, kdy nebyl ještě Facebook. Ještě to neběželo, ty sociální sítě zaprvé na plné pecky a taky rozsah byl neporovnatelný s tím, jo, legendární příběh hongkongského hotelu, kde to všechno začalo, čínský lékař ze Sun Yat-senovy nemocnice během jediné noci nakazil 14 lidí, ty to v zápětí rozvezli po světě, 400 nakažených z těch a bylo pomalu vymalováno, celkem 8 000 lidí bylo nakažených. Ten SARS je v mnoha ohledech srovnatelný, ale ne co se týče rozsahu nákazy a ani ne co se týče rozsahu mrtvých, protože zemřelo nějakých 762 lidí. Což jsou zlomky proti tomu, zlomky co se děje toho, teď. Lidi, kteří dneska umírají, důsledně říkám, s koronavirem. Ano, protože aritmetika a matematika kolem koronaviru je alespoň zatím velmi diskutabilní. Velmi diskutabilní a říct, kolik lidí zemřelo na koronavir, skoro nejde a myslím, že kdybychom si to řekli, byli bychom překvapeni, jak nízké číslo to je. Když teda teďka ale zanedbám tu relativně velmi nízkou smrtnost koronaviru a chtěl bych se bavit o morových ranách, to jsou takové, jako každý z nás to někdy slyšel, viděl v nějakém filmu, jak to uchopit mentálně? Černé smrti, morové nákazy, tak předně byly regionálně omezené, nebyly to celosvětové nákazy toho dnešního typu, ty legendární v porovidě 14. století, jo, prošly Evropou, jejich úmrtnost lidí tehdy byla děsivá, v některých regionech 50%. To je strašný. Jo, některá města byla úplně vyhubená tou nákazou. Třeba na výsledcích, na číslech 30. války, na počtu mrtvých od konce 10. do konce 40. let 17. století, měla na těch počtu mrtvých měly větší podíl epidemie nejrůznější, než ty bojové akce samotné. Jo? A hladomor v souvislosti s neobděláváním polí a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že to působilo, že ty nemoci působily jednak fakticky, tedy už zabíjeli ty lidi, a stejně dramatický dopad byl ten psychologický. Jo? To je případ těch mrtvých měst, kde se šířila nákaza. Jo? Městské rady vyhlašovaly uzavírání čtvrtí, nemocní nesměli opouštět domy, ve kterých ta nákaza byla. Domy byly ověšovány červenými svítidly nebo červenými stuhami. To je třeba případ morové nákazy, která je velmi známá. Mimo jiné, protože ji o několik desetiletí později velmi sugestivně popsal Daniel Defoe v deníku morového roku. Ano, to je Londýn na počátku druhé poloviny 60. let 17. století. Ano, těch mrtvých nebylo zase tolik. Ale dojem, který vyvolala ta morová nákaza, to jak zdevastovala město. Už tehdy jeden ze dvou, tří hlavních přístavů evropských. Tak tohle bylo ohromující. Pověz mi prosím tě, jak to vlastně probíhalo v Londýně, protože když si představím tu obrovskou společnost lidí s vnitřní hierarchií, s poměrně vysokou komplexitou, s vnitřní organizací, co to způsobilo z hlediska chodu toho města a z hlediska fungování lidí, myslím jako psychologicky a společensky?
sociálně. Tak ta nákaza přišla od holandských námořníků s velkou pravděpodobností a rychle paralyzovala především oblast dnešní City. To město se zavřelo podobným způsobem jako dneska, zavíráme města. Nikdo na ulicích, všichni doma. Skoro nikdo na ulicích, na nárožích ulic hromady mrtvých, které obtížně se stačily odklízet. Řešili úplně stejné problémy jako dneska. Skolaboval obchod. Čeho ti lidi tehdy žili? Skolaboval obchod na řece Temži. Žili z toho, co měli k dispozici. Ono to netrvalo dlouho, trvalo to od léta do podzimu. 4 měsíce byla ta nejhorší. To je. V porovnání s tím, jak dlouho můžou být zavřené ekonomiky dnešní a tak dále. Navíc se to týkalo prakticky pouze Londýna a některých dvou částí v severní Anglii. Nebyla to nákaza ani celoanglická, natož celoevropská v té době. A psychologicky, ptal ses na to, psychologicky samozřejmě vždycky signál to, že je to vážné, ten signál dával odjezd královského dvora z hlavního města. Mm-hmm. Takže když král opustil metropoli, stejně jako jeho dědeček, tohle byl Jakub Karel II. Stuart, stejně jako dědeček na počátku 17. století, jako první destinace, kam ujížděli, byl Hampton Court, což ještě tehdy nebyl Londýn, to bylo taksi rezidence za Londýnem, a potom většinou mizeli do Oxfordu, kde bylo, aspoň tomu věřili, zdravé ovzduší. Oxford byl dost daleko od hlavního města, aby byly ušetření té nákazy, a zároveň v dojezdové vzdálenosti do metropole, kdyby to bylo nutné. Takže na lidi strašně psychologicky působilo to, jestli král je nebo není přítomný ve městě. A když král v létě v roce 66. odjel z Londýna, tak to byl signál, že to bude vážné, a taky to následující 2 měsíce vážné bylo. Měli lidi pocit, že je vrchnost zradila? Nebo to byl prostě jenom signál, že je to zlý? Ne, myslím, že ne. Oni byli zvyklí na to, že panovník je z boží vůle král. Jakub prvním určitě pro Angličany ještě byl. Karel II. To místy zdařile předstíral. Ne, to bylo standardní chování, je vážná doba, koruna se musí chránit, koruna se velkým K jako dvůr, takže ne, ten pocit, který třeba Britové zažívali za druhé světové války. To právě myslím, že královna zůstala v Londýně, odmítla ho opustit. Tehdy už to bylo důležité, tím spíš, že tady fungovaly některé kontrasty, že americký velvyslanec tehdejší, pravidelně tatínek budoucího prezidenta Kennedyho, tehdejší americký ambasador v Londýně, pravidelně večer opouštěl město ze strachu před bombardováním a tak dál, což dělalo nedobrý dojem, a byl to kromě jeho neúplně skrývaných sympatí s nacistickým Německem jeden z důvodů, proč ho nakonec Frank Roosevelt odvolal z Londýna. A to, že v téhle těžké době premiér a královská rodina řekli, zůstáváme s vámi, dokonce když byl bombardován Buckinghamský palác, tak král řekl, nic lepšího, a královna řekla, královna matka budoucí odážby, řekla, jako nic lepšího nás nemohlo potkat, konečně máme pocit, že jsme s vámi na jedné lodi. A královská rodina žila z přídělového systému stejně jako Londýňané. Jo? A zase můžeme to vztáhnout i k dnešku, kdo čekal, že premiér nemocný na koronavir skončí na soukromé elitní klinice Milieuse. Svatý Tomáš je jako hodně dobrá nemocnice, ale je to NHS, národní zdravotní, nemohli jinak samozřejmě. To Britové mu odpustí, myslím, skoro všecko, i to, že to na začátku, jak se dneska píše, porceně, etc. Ale to, že se svěřil do rukou NHS jako všichni ostatní a neskončil na soukromé klinice, to bylo samozřejmě racionální a dobré rozhodnutí. Kdyby to neudělal, to by mu neodpustili. No to je, já bych právě parafrázoval královnu matku, nic lepšího Borise Johnsona nemohlo potkat. A teď řeknu, že vážně onemocněl. Ano, a rychle se z toho dostal a je zpátky ve službě lidem. Že vážně onemocněl, že to nebyl ten bezpříznakový koronavirus. Ano. Že, navíc je to i lidský příběh, že jo? Premiér má doma 20-letou přítelkyni, která je těhotná. Ano. Britové mají k ministerským předsedům, myslím, velmi mnohem osobnější vztah, než k ním máme třeba v České republice my. Je to dáno ctihodností toho úřadu. No, u nás něco podobného, myslím, do jisté míry funguje, když se podíváme na hrad. Vždycky, kdokoliv se stane tím prezidentem, tak jenom to panoráma s tím hradem mu dodá na vážnosti, ať je to kdokoliv. A získá určitou aureolu. Tak, dokonce i tím komunistickým prezidentům. I tehdy to tak bylo. Psali Gustavu Husákovi a Ludvíku Svobodovi jako prezidentovi. Neobraceli se jako na vysoké stranické funkcionáře. V té Británii to je taky. Týká se to jedna koruny, ale týká se to i ministerského předsedy. Downing Street je prostě 10 je magická adresa. Konec konců.
Je to sídlo, kde oni sedí od konce 20. let 17. století. Mm-hmm. Já se prosím tě vrátím ještě k té Morové ráně v Londýně. Dá se i tady použít všechno zlé je k něčemu dobré? Pomohlo to Londýnu, aby se pak z toho historického hlediska, když pominu ty hrůzy na úrovni lidských životů, ale aby se z toho historického hlediska někam posunul lépe, výš? Vždycky, když došlo k rezuscitaci tohohle pozoruhodného města, tak ta touha začít vydělávat peníze, žít normálně, byla tak silná. Ten Londýn má takovou vnitřní vitalitu, že po tom zmrtvění vždycky následoval ten boom nahoru daleko větší. A Londýn měl v době té morové nákazy, a teď řeknu štěstí, ale myslím to do jisté míry ironicky, protože těsně poté přijde požár v City. A umožní největší stavební boom Londýna v celém 17. století. A umožní přestavbu britského města, ty kulisy, na které se z velké části díváme dneska. Stačí podívat se na Holarovi obrázky před požárem a po požáru. Jo? Čili morová rána, porážka od Angličanů faktická, protože pronikli hluboko do Ústí Temže, zničili britské lodě a ještě k tomu požár, který už zdevastuje City a umožní prostě tu překotnou výstavbu, která podněcuje další biznis. Na konci 70. let 17. století byl Londýn úplně jiná metropole než 10 let předtím. Dobře, když se na to tady podívám z hlediska velkých dějin, tak vždycky taková šílená katastrofa, jako byla právě třeba Morová rána, pak spojená i s požárem Londýna, umožní určitý reset, restart s relativně čistým stolem, začínejme znovu a lépe. Pardon, hned do toho vstoupím. Konec konců to, že svět vůbec nějak racionálně, relativně reaguje na koronavirus, je dáno z velké části poučením ze SARS. Ano. Kdybychom zkušenosti se SARS neměli, bylo by to asi mnohem složitější. Já děkuji za tenhle skok v čase, protože už jsem se chtěl právě posouvat a hledat paralely v současnosti. Co říkáš na takové ty věty, vlastně je k nám osud nesmírně milostivý. My jsme si to první v malém vyzkoušeli na nemoci SARS, potom to zkoušíme sice globálně, ale na relativně nepříliš zabíjející chorobě, takže pokud někdy v budoucnu přijde opravdu něco zlého, měli bychom si vědět rady. Co si o tom myslíš? To říkali kolegové, Vašek Cílek a Miroslav Bárta a psali to i v zahraničí, že to je relativně milostivý, slitovný virus. Protože ta smrtnost je i v porovnání se SARS jako mimořádně nízká. No. Máme tu tedy chorobu, která je při vší té hruze, při všech umírajících lidech, tak při všech relativně... A při tom všem, co o ní ještě nevíme. Ano, ano, to je pravda, co to dělá s plícemi, kde v těle to může zůstávat. Protože před pár docent Maďar, přední český epidemiolog, říkal, já jsem se ptal, co o tom všechno víme. Říkal, problém je v tom, že my o tom pořád vlastně ještě víme relativně málo. Ano. Navzdory tomu množství těch informací nevíme, jestli člověk, který prodělal tu nemoc, který je negativní, jestli pořád ještě jako nemůže být nositelem té nemoci. Nevíme určitě, že to tak není a podobně. Je to spousta dalších věcí. Takže máme štěstí v tom, že ten virus je, zdá se zatím relativně milosrdný, ale za něm odzkoušet spoustu věcí jednak lékařských, hygienických, zdravotnických a taky lze si vyzkoušet spoustu věcí, které mají politický dopad. Jak lze zavřít společnost, jak dlouho lze zavřít společnost. A i co ta společnost je ochotná absorbovat? Co snese? Jak moc ta společnost snese, jak dlouho můžeme být zavření doma, jak moc uneseme omezování svobod přesně a práv, i politicky, která máme, že vlastně spousta politicky, politiků si vlastně zkouší, kam až může zajít, co ještě všechno jsme ochotní odkývat. How far can you go? Ano. Kam až se dá zajít. Tak teď je to globální pokus v reálném čase. Je to teď tak. Si to na celém světě zkouší a každá vláda trošku jiná. V tomhle je to opravdu jako mikrolaboratoř velká. Podívejme se na evropské přístupy. Jenom v Evropě. Německo, Švédsko, Británie, Spojené státy americké. Na Floridě jsou všichni, Donald Trump uvolnil to, co mohl ze svých pravomocí federálních a floridské pláže jsou plné Američanů. Ano. No, konec konců naše cyklostezky také vykazují. Naše cyklostezky taky, ale kdo viděl fotografie nebo dokumenty z východního pobřeží Spojených států na jihu, tak jako, to je vrchol sezóny. No, páni. Jedna věc je
K čemu se chci dostat? K interpretacím toho typu, že naše západní posedlost bezpečnosti jedince vedla k tomu, že ty drakonické ekonomické zásahy jsou vlastně a v důsledcích budou mnohem horší než ty ztráty zdravotnické. A že se to odrazí i na životech, protože zkrátka ty utracené peníze, které sežere nefungující ekonomika, budou za rok chybět v péči o lidi s vysokým tlakem, se srdečními chorobami, s rakovinami a podobně. Jak se na to díváš? Ředitel motolské nemocnice Miloslav Ludvík řekl, na podzim čekáme velkou vlnu nádorových onemocnění, velkou vlnu rakoviny. Což je důsledek toho, že se dneska lidi bojí chodit do nemocnic, když je bolí za krkem, v zádech, trápí je bolesti břicha, průjmy krev ve stolici, prostě tam nepůjdou, protože se bojí, že umřou na koronavirus. Neumřeli by na ně, ale v důsledku toho nepřímo zemřou na podzim nebo na začátku příštího roku na zanedbané onkologické onemocnění. Mm-hmm. Ekonomika. Když přednedávnem viceguvernér, emeritní viceguvernér České národní banky, Mojmír Hampl, bývalý guvernér Tuma, jo, řekli, musí to mít nějaký limit, tak se jim dostalo na sociálních sítích a v médiích vyčíslili lidský život 1,2 milionu, myslím, nebo kolik. Ale on musí být nějaký limit. Ale já jsem se na to ptal řady českých lékařů a ti říkali, problém je možná v tom, že řekli tu částku. Mm-hmm. Ale my všichni máme, my co rozhodujeme v nemocnicích, na klinikách, o lidských životech, všichni máme nějak nastavenou, ani takové zdravotnictví, jako je české nebo německé, prostě není schopno poskytnout všem lidem léky na té nejvyšší úrovni, byť jsou třeba dostupné, nebo operace, etc., protože to prostě nikdo nezaplatí. Přijde mi, že vlastně ta doba nám nabídla naprosto neuvěřitelný náraz na limity etiky. Určitě. V komfortu řeknu, postarejte se o všechny. Když já budu ležet na té jednotce, řeknu, postarejte se o mě. Ale když najednou tady sedím a říkám si, i ty daně mají konečné číslo a příští rok stát vybere dramaticky méně, než vybral pro letošek, tak najednou všichni budeme žít hůř, všude těch peněz bude méně. A kde se to potká najednou, já nevím, teď vymýšlím hausnumero, ale právě na základě článku, které vedli ekonomové, kolik utracených korun za jednoho vyléčeného nemocného covidu bude stát x mrtvých právě na onkologická onemocnění. Ani to nemusíme převádět jenom na tu ekonomiku, ale kolik zachráněných na koronavirus v důsledku toho umře na něco jiného. A to je strašná debata samozřejmě. Tak, jako... A to dneska nikdo neví a to bude na debatu příští jaro nebo další jaro, nebo za několik let, protože jedno z nejlepších vyjádření, co ti epidemiologové mají, říkají, budeme s tím muset žít léta. Pravděpodobně s tím budeme muset žít léta, nebo možná úplně na pořád. Tak jako žijeme s jinými chorobami a zvykneme si na to, že se prostě na to umírá, stává se to. Ekonomicky, poslední otázka, poslední téma. Vidíš už teď nějakou ekonomickou dynamiku, ať už globální, nebo třeba evropskou, nebo českou, která se dává do pohybu? Mně se v záplavě těch vesměs pesimistických předpovědí vlastně líbilo to, co řekl Jan Švejnár před pár dny, ohledně americké ekonomiky, že je přesvědčený, že ta resuscitace bude mnohem rychlejší a efektivnější, než se nám dneska zdá. To by bylo dobře. Jo. Jestli já nejsem ekonom, já si netroufnu se na ně ani ekonomové, na to, abych to dělal já. Spíš v historii jde nějaká paralela právě. Ale po druhé světové válce z naprosté devastace, takhle to vyletělo nahoru. Jo. Po 20. léta, 19. po první světové válce, vždycky, když ta ekonomika spadla. Konec konců do jisté míry i po velké hospodářské krizi. Jo. Tu teda, to bychom si nepřáli, protože tam ten růst nastartovala až válka, až zbrojení před válkou a válka. Ale myslím si, kdybych si měl vsadit, řekl bych, že letošní rok bude špatný a že od příštího roku bych byl optimista, pokud jde tu resuscitaci ekonomickou. Takže věříš na ten lidský potenciál, který teď se pumpuje tou karanténou a bude mít potřebu vybuchnout potom do té aktivity? Všichni budou mít chuť pustit se do utrácení, podnikání, investování. Je to, ten kapitalismus je fascinující v tom, že tohle umožňuje a tohle podněcuje. A v dějinách to takhle bylo. A já jsem velký fan kapitalismu. Tak já věřím tomu, že pokud nedojde v důsledku činnosti politiků k nějakým dramatickým omezením osobních svobod, podnikatelských svobod
a tak dále, což zase dneska nevíme, protože některá opatření jsou hraniční, i ta česká, majitelé nemovitostí doplácející na to, že jejich nájemníci nebudou splácet byty. To je, tady jsme na hraně opravdu, jako to se dotýká soukromého vlastnictví a svobody podnikání. Pokud nebudou tahle opatření pokračovat a nebudou mít masivní rozměr, tak já věřím v lidskou podnikavost a v touhu rvát se a uspět a něco vybudovat, tak z povahy věci jsem v tomhle optimistický. Mnohokrát děkuju, Martine. Taky děkuju.